jsme ve střední odborné škole Jarov a pan Čuba mě přived tady, to já vím, to je tchýnin jazyk. Ale vy budete určitě vědět, proč se tomu říká zrovna tchýnin jazyk. No tak on to dost dobře nikdo neví. No, někteří říkají, že kvůli tomu, že je takovej dlouhej a takovej jako špičatej. Jo. Někteří zase, že je trochu jedovatej, ale nikdo to neví zcela přesně. Jestli ono to nebude dohromady všechno. Že jak se pěstuje, já ho mám doma taky, jak se pěstuje? Tak sansevieria, neboli tenura správně česky, se pěstuje velice snadno, protože je to jedna z nejodolnějších rostlin, která se v domácnostech pěstuje. Snese velice mnoho různých pěstitelských přehmatů, kromě teda jednoho, a to je přes přílišná zálivka. Tak, ano. Protože ona je to rostlina taková vysoká, lidé ji dávají dost často do těch různých návleků a nádob, aby se nekácela, ale pak zapomenou, že tam se drží voda v těch návlecích, protože ty nemají zpravidla dole otvor a pokud stojí ve vodě, tak bezpečně zahyne. Zahyne. Čili vůbec voda dole ne. Pod sebou žádnou vodu mít nemůže a spíš snese to, že ji celý měsíc nezalijeme, než když stojí stále ve vodě. Jo, ale vy jste říkal taky, tohle je taky tchýnin jazyk. Ano, no to je taky to by byla sansevieria háhniana, která je takhle malá, nevytváří ty dlouhé listy, ale spíš roste trsnatě a vytváří takové a velké trsy. A kvete voda. Sansevierii kvetou, ano, ale velice málo, protože málo kdo je dokáže k tomu kvetení přivést. Ono totiž záleží na tom přezimování v zimě. Pokud je stále v pokojové teplotě, to znamená při těch 23-25 stupních Celsia, tak velmi nesnadno zakládá na květ. Ale pokud ji umístíme v zimním období do nějaké chladnější místnosti, to znamená na chodbu třeba, nebo na někam na schodiště, kde je světlo, ale pouze 14 stupňů Celsia, tak můžeme potom vědět, že v létě nám jako pěkně pokvete. Ano. A jaký květ to má? Květ má tady, nám tady jo, mimořádně tam, ale jedna vykvetla. Ale takže no, tak je to takovej, není moc květ. Takovej klas květů. Jo. Jo? Kvete z pravidla bílé a vytváří takovej docela dlouhý květní stonek. A dá se přesazovat také? Dá se přesazovat, musí se přesazovat, ale nemá to vůbec ráda. To znamená, sansevieria nejlépe roste, když ten květináč je úplně prokořeněný a úplně nacpaný těma stonkama a oddenkama, tak pak je teprve potřeba ho přesadit. A jak? Ale oddaluje toto květenství. Aha. Ona spíš kvete, když už je v tom květináči tak prokořenělá, že víc snad ani nemůže tak a tak pak vykvete. To staří zahradníci, kteří ji pěstovali v květináčích keramických, v těch terakotových květináčích, tak zpravidla je přesazovali, až když si ten květináč roztrhla. To je, a když dali ty květy. A když dali ty květy, ano. Protože ten tlak potom v tom květináči je takovej, že ten květináč pukne. Že? A ještě bych se zeptala, hnojit nebo nehnojit? Můžeme ji hnojit pravidelně, stačí tak jednou za měsíc ji přihnojit běžným hnojivem na pokojové rostliny, ale nemá to taky valný význam, na to kvetení to víceméně nemá vliv. Jo, no ale je to krásná květina i takhle, že jo? Hlavně velmi trvanlivá. No. A nenáročná. Nenáročná.